Profese. Estonština. Elukutset. Eesti keel. Voják. Sõdur. Astronaut. Kosmonaut. Šéfkuchař. Peakokka. Právník. Advokát. Tesař. Tisler. Kurýrní služba. Kuller. Holič. Meestejuksur. Vědec. Teatlane. Zemědělec. Põllumees. Pastýř. Karjus. Diplomat. Diplomaat. Zubař. Hambarst. Doktor. Arst. Farmaceut. Apteker. Elektrikář. Elektrik. Realitní agent. Kinnisvaramákler. Filozof. Filozof. Fyzioterapeut. Fyzioterapeut. Fotbalista. Jalkpallur. Novinář. Ajakirjanik. Soudce. Kohtunik. Zdravotní sestřička. Õde. Hasič. Tuletõrjuja. Rozhodčí. Kohtunik. Přezník. Lihunik. Kadeřník. Juuksur. Horník. Kaevur. Architekt. Architekt. Účetní. Raamatupidaja. Inženýr. Insener. Hudebník. Muusik. Učitel. Õpetaja. Pilot. Pilot. Policie. Politsei. Psycholog. Psycholog. Umělec. Kunstnik. Sekretář. Sekretta. Šofér. Autojuht. Řidič taxíku. Taksojuht. Mechanik. Mechanik. Tlumočník. Tölka. Krejčovství. Recept.
Instalatér. Torumees. Veterinář. Loomaarst. Číšník. Kelner. Rybář. Kalamees. Biolog. Biolog. Velvyslanec. Suursaadik. Detektivní. Detektiv. Výživový lékař. Toitumisspecialist. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Ärge unustage tellida meie kanalit.